Jakube! Jakube, pojď mi pomoct. Za chvilku, mamo. Jakube, kde jsi? Já ten sud sama neozvednu. Vždyť jdu. Ale ty zatracené okurky mi vyšplíkly na košili. Ukáž, večer ti zaperu, ale není to vůbec vidět, jsi pořád jako obrázek. Aha, máte pravdu, chlapec je jak malovaný. Když má někdo takovou pěknou tvářičku, tak se přece vůbec nemusí strachovat o nějaký ten plíček na košili. Dobré odpoledne přeju, račte si něco přát. Melounky. Červenoušké sladoučky a ty hruštičky. Ochutnejte, jen se na jazyku rozplynou. To je vidět. Co pak to máte v tomhle sudě? Kysané okurky, no ty vypadají znameniče. Co pak se ti nelíbí, synáčku? Že strkáte ten svůj nos do našeho sudu s okurkami. Jakube. Jenom ne. Tak tobě se, synku, nelíbí můj nos? No, máš pravdu. Já nejsem taky dvakrát nadšená, že mě takový narost, ale co můžu dělat? Nestrkat ho do našeho sudu s okurkami. Vždyť ten její nos sám vypadá jako šeredná baňatá okurka. Ale, synku, ty jsi nějak na ten můj nos nabroušený. To vím sama, že vypadá jak šeredná baňatá okurka. Ale ty nevíš, že člověk není ani lepší, ani horší pro to, jaký má nos. Ta baba je snad čarodějnice. A to nemusím být čarodějnice, abych poznala, co si myslíš. Jsi mladý a průhledný, jak křišťálové sklo. Tvé myšlenky se míhají za sklem, jak rybičky. No! Pokud si budete něco přát, ráda vám posloužím, ale jinak mám ještě tuze práce. Musím složit zboží z vozu. Snad vám syn pomůže. Takový statný mládenec. Což o to on pomůže. Je to hodný syn, ale tohle není pro něj. Chtěla bych, aby byl něco lepšího. Tak pravda, figuru by na to měl. Teď jenom, jestli taky něco umí. Počkej ještě chvíli, Jakube. No co? Vybavujete se tady s mámou už nejmín půl hodiny a ještě jste nekoupila suchou švestku. Máš pravdu, ta moje hlava. Přece se mnou nemůžete zbůh darma ztrácet čas. Koupím si tenhle ten sud okurek. Celý sud? Celý. U mě se sní raz, dva. Já mám doma spoustu strávníků. Jenom nevím, jak ho dopravím domů. Ale Jakub vám ho odveze na vozíku. Ne, mámo, já tam nepojedu. Říkala, že má doma plno strávníků, tak ať si proto někoho z nich pošle. Chyba, synku, chyba. My strávníčci nechodí rádi mezi lidi. Až je poznáš, pochopíš to. Jenomže já je nechci poznat. Jakube. Vezmi si vozík a dovezeš tady paní ten soudek. Ale mámo, já tam nechci. Už jsem řekla, vezmi vozík a odvezeš zboží a hned se vrát. Špetku mouky, trochu čočky, špetku mouky, trochu čočky, sedm chlupů z černý košky, sedm chlupů z černý kočky, břičku medu, pytlík a rachu, břičku medu, pytlík a rachu, a se skříně trochu prachu, a ze skříně trochu prachu, zasype to pěkně solí, zasype to pěkně solí, promícháme dlouhou holí, promícháme dlouhou holí, už to bublá, už to kvasí. Co pak z toho bude asi? Jako guláš vypadá to, barvu to má jako pláto. Přidáme
přidat křídla muší. Po těch roste nos i uši. Zatracený kuchaření. Zatracený kuchaření. Jinak vařit neumíme. Co nás bývá, to v to sníme. Chrámst! Tady jsme! Pojďte sem! Pojďte sem! Zasloužili byste mnohem víc! Kdo má tuhle patlanic jíst? My jsme chtěli vyzkoušet nový recept. Nový recept? Tak ještě jednou nový recept. A já si z vás podle starého a vyzkoušeného receptu udělám slepičí polívku. Tak. Polívku ne. Kampak, synáčku. Ještě jsem i nedala nic od cesty. Ale to já ani nechci. Já už radši půjdu. To bys nám přece nemohl udělat. Zůstaň s námi na oběd. Tohle tu patlanici vyhodíme a uvaříme si okurkovou omáčku. Ale vždyť nemáme okurky. Prosím tě, co povídáš? Máme jich plný sud. No co koukáte? Do práce. A ty, Jakube, ten sud sem přines. Tak. Nelíbí se ti moji pomocníčci? Pravda, vařit moc neumí, ale jinak dokáží spoustu krásných věcí. Jsou to plivníci, raráškové, kteří se vylíhli z vejce o černé slepice. Tak takovéhle hospodářství, to by se mi taky líbilo. Jestli se ti líbí, tak zůstaň s námi. Potřebovala bych kuchaře. Když člověk živí tolik krků, tak si nemůže pořád dovolovat vyhazovat jídlo. Že jste tady jenom tři. My tři a Emilka. To znamená, to je 8 krků. To jsou mi nějaké divné počty. A jaké pak divné počty? Emilka má 5 hlav, tím pádem taky 5 krků. Jo! Nekřič, bolí mě hlava. Já se náhodou vůbec nebolím a je mi do zpěvu. Tra-la-la, já mám hlad. Co je k obědu? Bude okurková omáčka, ale nemáme do ní žádné maso. Mohli bychom uvařit jednu Emilčinu hlavu. Stejně jich zas naroste nová. Vidíš, že to nemám jednoduché? A to se prosím hádal jenom 3 Emilčiny hlavy. Když se do toho dají všechny, tak potom zase já nevím, kde mě moje vlastní hlava stojí. Kdyby si tady zůstal, měla bych zastání. Ale já tu nezůstanu. Nemůžu. Nechci. No když nechceš, tak nechceš. Nemůžu tě nutit. Ale mohlo by si zůstat aspoň na oběd a mým plivníčkům ukázat, jak se vaří okurková omáčka. To snad můžeš, ne? No, to já právě neumím. Já jsem nikdy nepotřeboval vařit nějaké omáčky. Moje máma mi vždycky... No, když neumíš vařit, číst snad umíš. To je let. Co jsem tě neměla v rukou, to je moje kuchařská kniha. Tady najdeš okurkovou omáčku a spoustu jiných zajímavých receptů a najdeš tady taky lektvar, po kterém ti vypadají všechny vlasy, co jich máš na hlavě a mezi prsty ti naroste plovací blána. Tak co, mám ti ten lektvar připravit? A nebo se pustíš do toho vaření? No. To je já bych snad... Ne.
To je pěkný kuchař, válí okurky po zemi. Hej, třeba zkouší nějaký nový recept. Kdyby si byla čisticha, ty. A radši mi tu okurku podal, ty zmetku umouněnej. Tak se, Jakubku, nerozčiluj. Já ti tu okurku podám sama. Okurka může být? No. Na zemi není? Není. Na stole taky ne? Není. Taky Jakubku nehledej a vem si ze sudu novou. Já bych tam dal ještě trošku žabních chlupů. Ale nejlepší omáčka by byla z toho jeho nosu. No to by byla z nosu. Tak. A teď stačí omáčku jenom půl hodiny povařit. Povařit. Ale já už musím domů. Na co jiní potřebují půl hodiny? Na to nám stačí půl okamžiknutí, co se pro jiné vleče celý rok. To u nás proletí, než se ručička na hodinách jednou dokola otočí. Ale já stejně už musím jít. Když musíš, tak musíš, jdi, nikdo tě nedrží. No, tak... Však ty se vrátíš. Mamo! Mamo! Jde z vašeho krámku? Ty zloděj, jeden zlodějská! Od jakýho vašeho krámku? Tohle je přece krámek mý mámy. Prodává tady už 10 let. Nech si ty pohádky a polož tu hrušku. Celou si upadla. No co makovníš? Jdeš od krámu, ještě ale... utlačíš zákazníky. Přece... Co pak to bude, milostivá paní? Máme melounek jako malovaný, hruštičky jako cukrkandlu. No, tak mi dejte půl kila. Dobře. Hned to bude. 1, 2, 3. 4 a jednu hrušičku ještě navrch jako návdavek, tak? Děkuju, uctivě, přijďte zás. Ty si tu ještě, jestli hned nezmizíš. Prosím vás, kde je moje máma? Jak já mám vědět, kde je tvoje máma? Podle toho, jak vypadáš, bude tvoje máma nejspíš nějaká čarodějnice. Náhodou moje máma. No, dobře, tak se nezlob. Já o tvojí mámě nic nevím. Ale moje máma přece prodávala v tomhle krámku. Ještě dnes ráno jsem s ním... Já tady prodávám už celý rok. Koupila jsem to od jedné takové chudinky. Říkala, že se jí ztratil syn. Ale to snad... Kde je? Kdo? No moje máma přece. Ta, co jste od ní koupila tenhle krámek. To nebyla tvoje máma. Ta, co jsem to od ní koupila, říkala, že její syn byl mládenec jako malovaný a ty... No. Podívej se na sebe. Co snad? Není možný? Taky bych řekla, že to není možný, aby šel někdo hledat do světa syna, který by vypadal jako ty. Počkej, kam běžíš? Asi nějaký blázen. Život je jak křeslo houpací. Co dáváš, to ti navrací. Tohle přece každý poznat musí. Ať pak na svůj osud nehartusí. Ten, kdo dobré špatným oplácí. Mít houpací křes dovede člověka k pokoře. Kdo se houpá víc, než smí se, ten určitě vyklopí se a je dole místo nahoře. Život je jak křeslo houpací, dobro dobrem zlo zlem oplácí. Nejenom v mém čarodejném domě se má každý houpat jenom skromně. Na neskromnost se jen doplácí.
Co jste to se mnou udělala? Nekřič, nekřič, synku. A neposkakuj tady. A hlavně nešlap Emilce na ocas, nemá to ráda. Protože jste sama škaredá, nosatá čarodejnice, tak jste udělala strašidlo i ze mě. Nekřič, nekřič. To ještě neznamená, že když jsem stará, nosatá, očmivá čarodejnice, že musím být taky hluchá. Náhodou. Sluch mi slouží znamení. Zdržel jsem se u vás jenom chvilku a mezi tím uplynul celý rok a moje máma úplně... No, náhodou. Tvý mámy je mi moc líto. Ale možná, že jednou bude daleko šťastnější, než kdyby si zůstal s ní. Ha, a nechy už toho lamentování a můžeš umýt nádobí a připravit večeři. A když vám bude chutnat, odčarujete mi ten nos a vrátíte mi moji starou podobu? Víš, já jsem z gruntu hodná ženská. Když mě někdo pěkně poprosí, tak mu neumím říct ne to. Takže odčarujete? Nemůžu. Právě proto, že jsem taková měkosrdcatá, tak jsem si na všechny svoje kouzla dala takovou pojistku. Pojistku? A takže když někoho začaruju, tak ho nemůžu očarovat, i kdybych sebe víc chtěla. No, a to zůstanu až na dosmrti takovýhle? No, záleží jenom na tobě, synku. Na mě? A co mám tedy dělat, abych byl zase takový jako předtím? No to ti právě nemůžu říct. Kdybych ti to řekla, tak to kouzlo ztratí svou moc a ty bys si zůstal v téhle podobě pořád. Vždyť mu to docela sluší. No, ale měl by mít ještě větší uši. Nechte toho povídání a... Poklíte tady, no. A Jakub nám zatím udělá večeři. Já bych si dala k večeři holoubátko. Jako prvou omáčku. Po koprové omáčce mě pálí, že? A nebo lívance. Nemám ráda tyhle placatý jídla. Měla bych chuť na něco chlupatýho. Tak nechte toho povídání, dobrá, dobrá. Tak dneska si dáme lívance a zítra si dáme chlupatý knedlíky se zelím. Jakub hned ráno dojde na trh, koupí brambory, zelí. Ne, na trh já nepůjdu. Za nic na světě. Se nerozčiluj, synku, já si tam dojdu sám. Tak to máme zelíčko, tady je mrkvička, petržel, nechcete si zít taky kapustičku, je čerstvá, ráno byla ještě na závodě. Ale už bych to asi neunesla. Však vám dceruška pomůže. Mami, maminečko, kup mi tenhle šáteček. Ale vždyť jich máš doma, prosím tě, kolik tuctů. Ale ty jsou obyčejné. A tenhle má kraječku jako pavučinku. Nemám už peníze, musím ještě koupit dvě hlávky kapusty. Na, podrž ten košík. Když chceš, abych někdo nosil košík, měla si vzít sebou služku. Ale Bětko. A neříkej mi Bětko. Aspoň před lidma, ne. To je jméno dobrý tak pro holku, která pase husy. Betinko. Ty sama si domýšlivá a hloupá husa. Že já si nedám pozor na jazyk, vždycky mě to ujede. Co se dá dělat? Je s ní husa. Šla napřed. No, snad ji ještě dovolním. Určitě. Najdete ji u nejbližšího stánku s nějakou parádou. Děkuju. Děkuju. Přijďte se. Podívej se. To je oběd. No, my musíme dostat na pekáč. Pro pana krále. Jestli ty uličníci zakroutí, tak mám tu holku na svědomí. Kam pak? Zaběhla nám tam husa. Ale, a to je vaše husa, jo? No, naše. Naše. Tak když je to vaše husa, zaplatíte mi tolar za zeleninu, kterou ta vaše husa sežrala. Tolar? Prosím vás, do vašeho stánku zaběhla teprve před chviličkou. Ta nemohla sníst zeleniny za víc než ta grejcár. Ne, co nesežrala, to pošlapala a zničila. Hele, buď to mi dáte tolar,
a nebo zavolám dráva. Tak radši pojďme, pojď. Stejně všechna ta vaše schnilá zelenina nestojí ani za slámanou krešli. Počkej, jestli vás chytím. Pěkná husička, pěkná. Tu můžu prodat i za tolar. Já ji od tebe koupím. Tady je tolar. Ale paninko, taková krásná mladá husička za tolar, to byste byla z vlastního kraje. A co pak, co pak? Zdá se ti to málo? No, málo to není, ale moc taky ne. Když tu husičku budu ještě 2-3 týdny krmit, tak ji můžu prodat i za 2 dolary. A nakonec proč ne? Ostatně tobě udělá jenom dobře, když si posedíš pár dnů na krmníku. A když přibudeš, bude jenom dobře. Stejně si byla jak zagroškudla. No dobrá, tak se mi o ní pěkně starej. Přijdu si za 2 týdny. A neboj se, zaplatím ti dobře. Ženská jedna bláznivá, než bych ty tu husu prodala, to ji radši pustím po vodě. No, ale to zase by byla škoda. Takovou pěknou husičku můžu prodat i na zámek. Není snadná věc, kupectví vanec. Ten se podaří jen tomu kuchaři. Co kuchaří rád a co ví, co tam dá. Polku, mléko, kvasnic, větší špetku. To bude paška, to bude bázeň světku. Není snadná věc, kupectví vanec. Musíš si s ním hrát a on jak akrobat. Lítá nad panví, to správný kuchař ví. No to si nechám líbit. Takový lívance nemají ani na zámku. Nemilý je? Neje to tak horký. Není to zdravý. Já mám ráda horký. Hodně horký, přímo ohnivý. Je. Ona to sežrala. Je, úplně všechna. Jen zdejte, mám tady těsta, ještě plnou mísu. Ticho, ticho, vy taky nemyslíte na nic jiného, než na to jídlo. Podívejte se na sebe, plivníci, jak vypadáte, když jste tlustí, že se sotva hýbáte. A kdybych chtěla jít s Emilkou na procházku, tak musím probourat vrata. Ale my nechceme jít na procházku. My chceme lívance. Ticho, žádný lívance. Nic nebude. Po lívancích se sloustne. Ode dneška jíme zeleninu. Dojdu na trh, koupím káru mrkve. A nemohl bych tam dojít místo vás? Ale copak. Nejdřív nevytáhneš paty z baráku, na kolenou mě prosíš, abych tě nikam neposílala, a teď se dušičce zachtělo se trošku provětrat. No, chtěl bych se podívat, jestli se máma nevrátila. No dobrá, tak půjdeš na trh, koupíš brambory, zelí, mrkev. Mrkev ne, tu já nerada. A zelí je taky na ně. Když k němu není pěkná husa. Husa? Málem bych zapomněl. Emilko, ještě nemáš tolik hlas. Málo platný, víc hlas, víc ví. Tak, pos-
poslouchej, Jakube, dojdeš na trh k té zrinářce, co má krámek po tvojí mámě. Já jsem si u ní zamluvila husu. Řekni, že tě posílám a dej jí 2 tolary. Tak. 2 tolary? Za husu? Za ty peníze vám přinesu husy 3? A já nechci 3 husy. Já chci tu jedinou, kterou krmí ta hubatá zelinářka. Tak jdi a bez té husy se mi nevracej. Děkuju vám poctivě, přijďte zas. U mě najdete jen to nejlepší zboží. No, ne, že by platili zrovna nejlíp, ale být dvorní zámeckou dodavatelkou, to taky za něco stojí. Co ty tady chceš? Jak tak na tebe koukám, nic nekoupíš? A ještě mi odplašíš lepší zákazníky. Běž, běž. Co bych nekoupil? Koupím. A dobře zaplatím. Tak co to teda bude? Prosil bych husu. Co jsi nevšiml, že tohle je zelinářský stánek? Já husy neprodávám. Jenomže moje paní mi říkala, že si u vás objednala vykrmenou husičku. Tvoji paní neznám, žádnou husu nemám. Běž od krámpu, ale nejspíš bys kupoval za 5 prstů. Moje paní mi říkala, že vám mám za tu husu dát 2 tolary. 2 tolary? Moment, moment. Nejdřív husičku a potom tolárky. Sama jsem husička hloupá. 2 tolary, já jsem jí prodala za tolar. Komu jste jí prodala? Na zámek. Čím je kdo bohatší, tím je větší držgrešle. Za takovou krásnou krmenou husičku dají jenom 1 tolar. Počkej, kam běžíš? Seženu ti jinou husu, ještě pěknější. Jenomže já potřebuju právě tuhle. Když mi ta nosatá čarodejnice říkala, že se nemá bez husy vracet, tak se nevrátím. A aspoň se podívám na zámek. Zamíchej tou omáčku, přisol polívku, podlej pečení a pohyb, pohyb. Oběd musí být za 30 minut hotový. To, co ty tady koukáš? Nevidíš, že oheň málem vyhaz? Jdi pro dříví a vyber pěkně suchy. Kdo ti dovolil koukat pod pokličky, poslyš? Řekl jsem, abys přiložil, ne? No to jsem taky udělal, jenomže jak se oheň rozhořel, tak jsem se bál, aby se omáčka nepřipálila. Řekl bych, že by potřebovala trošku šafránu a možná koriandr. Ty zmetku jeden drzej. Počkat. No jo, no, koriandr to chce, jo. No jo. No jo. A kde jsi tady vůbec vzal? Tak se mně zdá, že jsem tě ještě nikdy neviděl. No, prosím, já jsem taky ještě nikdy nic takového neviděl. Nos jako okurčička. To je v nosech poslední velikost. Tam už jsou jenom choboty. Kdyby se postavil proti větru, tak ho to odnes. Koukej, jestli nepůjdeš po své práci, tak já tě vytáhám za ty tvý uši, že tě ani vlastní máma nepozná. Počkej, kam jdeš? Na něco jsem se tě ptal, ne? Jo? A co to bylo? Jestli si ten svůj nos strkám na noc do futrálu? A nebo jestli si uši svinuju do ruličky, než si nasazuju čepici? Podívej, když někdo vypadá tak jako ty, tak musí být připravený na to, že si toho lidi všimnou, ne? No jo, ale když někdo něco umí, tak si toho lidi taky dřív nebo později všimnou. A já jsem si všimnul, že ty pro kuchaření máš buňky. Jo, já jsem si všimnul. Tak jestli chceš, já tě přijmu do zámecké kuchyně jako 3. kuchtíka, co? No, já jsem vlastně přišel na zámek žádat o službu, takže zůstanu rád. Jo, a já tě rád přijmu. No jo, my tady denně vyvařujeme jako o posvícení, já mám jen 2 ruce. A 2 kuchtíky, kteří by dokázali připálit slanou vodu. Kam koukáš, nevidíš, že cmrdáš mléko po stole? Jak se jmenuješ? Říkají mi Jakub. Jakub? Hezké jméno. Aha. Tak dobrá, Jakube.
Vem si tamhle zástěru, čepici. Aha. Dodělej tu omáčku, přidej tam ten koriandr a trošku šafránu, jak jsi říkal. A vůbec ochutnej to, jestli by to ještě jako něco nepotřebovalo, jo? A ty se seber a běž pro dříví na dělej třísky. Pojď tam nejde tamhle, ten je tady novej. Co tam? Co pak tenhle může sekat dříví? Když by si mi to useknul. Poslechni, až budeš brousit sekerku, nezapomeň si přibrousit jazyk. Nechystej se tady. Přestaň. Vem šišky a běž nakrmit husu. A nemohl bych radši pro to dřevo. Ona ta husa se vždycky tak na mě divně dívá, já se jí bojím. No to nedivím. Pane mistr, nemohl bych tu husu nakrmit sám? Ty, Jakube? No tak dobrá, když chceš, tak dodělej tu omáčku a potom jdi nakrmit husu. Kuch ti ukáže, kde ji najde. Tak pohyb, pohyb, pohyb. Víš? Kouká jako sůva z nudlí. Jo! Ukáž. No, na smrt to nebude. Na smrt ne, ale dej si pozor na nos. Tak se mi zdá, že jsme tady oba pro legraci. Z tebe mám aspoň strach. Tak co? Dáš si? Ne? No, máš pravdu, mě by to asi taky moc nechutnalo. Co takhle salátek? No, dej si. Já vím, ty se bojíš, aby si nesloustla a nešla na pekáč, co? Můj ty světe, ty vypadáš, jako bys mi rozuměla každé slovo. Jsi chytrá lisička. A na rozdíl ode mě jsi hezká. No, mně se každý posmívá. A nikdo mě nemá rád. Jenom ty. Tak si vem. Vem si. Neboj se, já už to nějak zařídím, aby si nešla na pekáč. Co bude, víš? Kdo to kdy slyšel, aby sanědla k večeři brambory? Nemaštěný. A dokonce neloupaný. No jo, za to jsou krásně připálený. Když tady byl Jakub, měli jsme palačinky. A pálivej guláš. No jo. A lopatý knedliky. Jo, ale vy taky neumíte myslet na nic jinýho, než na jídlo. No, to no, no a co? Saně a draci od jak živa mysleli na to, co by kde sežrali? Nebo kde by koho sežrali? Kdyby jsme byli bývali sežrali Jakuba. No, tak byste teď stejně měli nemaštěný a neloupaný brambory. A fajn. No jo, ale měli bysme na co vzpomínat. To už je let, co jsme naposled sežrali tu princeznu. Byla taková zrzavá, žilhavá. Ale na chuť nebyla špatná. Jen mlčte, počkejte. Na svatbě si dáte do nosu. Na svatbě? Půjde se, na svatbě. To se budem dávat. To se bude na nějaká princezna. No. Princezny já ráda. Jenže svatebčani se žrát nebudou. Tak si dáme pěkně propečenou husečku. A husa? Už vůbec ne. Jo, už jsem tady. Dneska jsem ti přines něco moc dobrýho. Pekli jsme na neděli cukroví. A já jsem to, co se polámalo, skoval pro tebe. Tak co, dáš si? Ty kejháš tak pěkně, že ti málem rozumím. No, to jsem si mohl myslet. Po celém zámku tě hledáme a ty si tady zatím povídáš s husou. Stalo se něco? Stalo se něco. Před malou chvílí odnesli do hodovní síně srnčíky tu, kterou si ty sám připravoval. No? A neuplynulo ani 5 minut a volali kuchaře. Máš jít hned nahoru! Snad mi hlavu neutrhnou. Jakube! Pane mistr,
Já opravdu nevím, co se mohlo stát. To srnčí bylo úplně v pořádku. V pořádku? A... Co povídáš, prosím tě? Bylo vynikající. Delikatézní, no, něco... Nonsuc flundra, ano, ano. Zádecký pán si mě dal zavolat, aby mě vyslovil pochvalu. Zácní hosté se totiž nechali slyšet, že u nás na zámku se jí lépe než na královském dvoře. A to víš, že takové uznání člověka potěší, že? Ovšem nemyslí si, že já jsem si všechnu slávu přinechal pro sebe. Já jsem jim taky hned řekl, že jsem přijel právě nového kuchaře a že to srnčí si připravoval ty sám. Pane mistr, to je opravdu od vás velice hezké. No, tak to už není všechno. Já jsem se rozhodl, Jakubem, že přípravu nedělního oběda svěřím od začátku do konce tobě. Mně? Ano, připravíš ty nejvybranější lahutky, které si dokážeš vymyslit, no? Ovšem, jako hlavní chod musí být pečená husa. Cože, husa? Ano, pečená husa. Vzácný host našeho pána má ze všeho na světě nejraději husí pečínku. Já věřím, že ta mladá husička, kterou už měsíc krmíme, bude jako mandle. Ale to není možné. Jak by to nebylo možné? No... Tady kuchtík ti husu zařízne a oškube. Ne? Ne, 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 já si všechno udělám sám. No. No, říkal jste přece, že mám oběd připravit od začátku až do konce. Ha, ty filuto, sám si všechno uděláš, sám skrábneš slávu, že jo? No nic, odátku, jako... Chlapci, pojďte, my si dáme do zítřka pohov. Jo, Jakube, ale nesmíš se moc dlouho ze svou husí přítelkyní loučit, víš? Jinak to nestihneš. Sticha, ty hlupa, to jsem já. Neboj se, já tě nedám, ale budeš se muset pěkně skrčit bednice a být úplně sticha. No, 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 neblázni, neblázni. Já vím, že to není nic příjemného, ale nedá se nic dělat. Zkovám tě do komory pod schody. No copak, copak. Když se k tomu stavíš takhle, tak ti hod budu muset říct ty nepříjemné podrobnosti. Tak podívej se. Zámecký pán tě chce mít zítra k obědu. Neboj se. To už je to nějak zařídím. Zámecký pán říkal, že chce mít husu jako mandly. No tak mu ji udělám z mandlového marcipánu. Hm? A tebe strčím do komory pod schody, ale to ti povídám. Nesmíš ani kejhnout. Zámecký pán byl velmi spokojen. Polévku a předkrm ocenil velmi uznalým pomláskáváním. Já jsem zvědav, co bude říkat hlavnímu chodu. No, to já taky. Určitě budem mlaskat ještě víc. Vyslechnu to všechno v uctivém pozoru a pak ti to tady taky odmlaskám, aby se o nic nepřišel. Utíkej ještě taky jednu mlasku, ty. Jo, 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 vaření, to je umění. Tenhle. Ten tady vypomáhá už přes rok a vůbec nic nepochytil, ale ty, Jakube, ty jsi mistr. Na tebe mohu být pyšný. Pane mistr, já jsem vám velice vděčný, jak laskavě jste mě přijal. No, chceš říct, že jsem tě laskavě přijal, že jsem tě vůbec nic nenaučil, že jsi všecko uměl sám. Ne. Říkaj, já to vím, že je to tak, já to vím. Ale ne, všechno, co se v téhle kuchyni vaří, je především vaším dílem. No, no, Jakube. Ty se ženeš, jako by ti zapatama hořelo, to tak, Janku. Ještě nehoří, ale blesky už lítaj. Co to? Hocitink, předsmazec, držte mě, nebo se stane neštěstí. Já jsem to naprosto nevině. Já vůbec za nic nemůžu. Nejmilostivější, pane, já jsem jenom nosil na stůl. Počkej, počkej, nejjasnější, pane, kdybyste ráčil ten rozvláčit, co se vlastně stalo. Ty se ještě ptáš, ty, který mě blamoval. Já. Zesměšnil, zničil! Já, nejjasnější, pane, já ubohý kuchařek, já bych mohl, prosím. I to nejzácnější ovoce může zničit ten nejbídnější červ. Přikázal jsem ti, aby si jako hlavní chod dnešního oběda upekl husí pečínku. Ano, nejjasnější, pane, byste přikázal. Já doufám, že ta husička byla dobře vypečená, ne? Ty jsi vypečený kuchař. V
Drž mě, nebo že zabiju, drž mě! Tak, tak, ta hosa byla celá z marcipánu. Co? Foukat. Víš, co se stalo? Můj vzácný host si k obědu ke knedlíku a zelí přikousl marcipánové husy! Zlatý pane, ten hloupý kousek jsem provedl já. Jak co to je toto? Co to je? Co to je? Kuchař, já se tě ptám, kde se mé zámecké kuchyni vzalo to šeredné stvoření? Nejasnější, pane, byste radši sám přikázat, abych do zámecké kuchyně vzal jednoho kuchařského pomocníka. A tady Jakub, který připravil některá jídla, jste velmi ocenil. Dobře, ale to jsem ho ještě neviděl. A teď, když se na něj dívám, tak mě přechází chuť k jídlu. Počkej, tak rychle se spolu rozloučíme. Teď mi vysvětlíš, proč si provedl ten nehorázný kousek s marcipánovou husou? No, tady mistr kuchař mě ráčil naznačit, že si pán přeje, aby husička byla jako mandle, tak jsem si myslel, že bych jí mohl udělat z mandlového marcipánového těsta. Co to plácáš, Jakube? My tady krmíme měsíc mladou krásnou husičku. Já jsem ti přece přikázal, abys ji zabil, abys ji oškubal. Žádnou jsem přikázal. Jenže Jakubovi bylo té husy líto. On se do ní totiž zamiloval. Okamžitě přineste nůž a husu! No to právě nebude, ta husa totiž zmizela. Z chlívku se ztratila. No právě proto jsem udělal tu husu z marcipánu. V chlívku opravdu není? Není? Ale daleko asi nebude. Tak ty si tu husu chtěl ukrást. Ne, to ne. Já jsem ji chtěl zachránit. Vždyť jsem vám říkal, že se do té husy zamiloval. Počkej, kuchař. Co je? Vzácný pane, já tu husu od vás koupím. Ty máš tolik peněz? No, dal bych vám za ní $2. $2, to není málo. Co? Ale já tu husu prodat nechci. Chci, aby si okamžitě zaříz, oškubal a připravil mi k večeři. Smilujte se, pane. Smilujte se. Já vám k večeři udělám ty nejvybranější lahůdky. Celý život vám budu sloužit. Zadarmo. Jenom mi dejte tu husu. Kuchaři, zdá se, že se do ní opravdu zamiloval. A nakonec taková husa není pro takového flešáka špatná partie, co? No, tak víš co? Já ti tu husu dám. A žádné peníze nechci. A abys mi do smrti sloužil, to už teprve ne. Koho by to bavilo dívat se celý život na takového šeredu? No, já ti tu husu dám zadarmo. Ale s jednou podmínkou. Že se s ní oženíš. Souhlasím. Co? No výborně, ale nemyslí si, že to odbudeš tak nějak potichoučku. Ta svatba musí být s plnou slávou. Svatební průvod půjde přes celé město a vpředu ty jako ženich a husa jako nevěsta. Pomalu, pane. Je to moje nevěsta. Promiň, já jsem zapomněl. Prosím, za prominutí tebe i panu nevěstinku. A svatba bude hned zítra. Tomáš. Neboj se, moje milá. Já tě nedám. Tady nemůžete prodávat, matko. Jděte si sednout někam jinam. Tohle to je moje místo. Není to ještě ani 2 roky, co bylo tohle místo moje. Ale máte pravdu. Tenkrát bych možná taky nechtěla, aby mi nějaká potulná, žebravá trhovkyně seděla u stánku a odháněla lepší zákazníky. To jste vy? To jsem já. Jak tak koukám, moc dobře se vám v tom světě nevedlo. A syna jste asi taky nenašla?
jako by se do země propadl. Prošla jsem svět a kraj. No, kvůli mě dál chodit nemusíte. Pro mě za mě si prodávejte ty svoje vařičky vedle mýho stánku. Dneska se lidi stejně budou zajímat o jiný věci, než jsou jabka a kapusta. Představte si, že kuchtík ze zámku, takový šarada nosatý, děžatý, ušatý, se bude ženit. A jestli pak víte, koho si bude brát? Husu. Opravdickou bílou husu, takovou, jako si krmíme na posvíce. Podívejte se, podívejte! Svatební průvod už jde. Koukněte se, lidičky, kdo se nám to žení. Viděla jsem hodně svadeb. Nad tuhle však není. Nevěsta se nese v košíku. To je asi nové pravidlo. Podle něj se asi smí navléct prsten svatební na nohu a nebo na křídlo. Každý volí nevěstu podle svého vkusu, ale vzít si za ženu ukejhanou husu. To je svatba, to se nevidí. Pan ženich je taky krasavec. Z téhle pěkné dvojice smíchy spadne radnice, ať je radši tady oddá švec. Ať je radši tady oddá švec. Mnoho štěstí, pane ženichu. Mnoho štěstí, pano nevěsto. Pozor, pozor, vážený, pana nevěsta je netýkavka, nic si nenechá líbit. S tou nebudeš mít lehký život, on to není žádný med, když má ženská ostrý jazyk a tahle, ta má dokonce zoba. Svému nastávající mu je docela milá. Ho? Nevysmívejte se mu. Každé srdce touží po kousku lásky. A když ji nenajde u lidí... Zamiluje se do husy. Matko, co abyste jim dala jako svatební dárek tuhle tu dřevěnou díšku, aby měla pana nevěsta o svatební hostině z čeho jíst? Moc toho nemám, ale ráda dám něco na památku. Na, ber. Děkuju. Buďte hodně šťastný, synku. Děkuji vám, maminko. Jakube. Jakube, synáčku. No, to se mi snad jenom zdá. Před chvilkou to byl takový šeretka umouněný nosatý. A teď je z něj mládenec jako jedle. Jak se mi zdá, že z té svatby s Husou teď už nebude nic. A pane ženich si vůbec nevšimne, když mu nevěstinku uneseme a uděláme si jich večeřek. Dáš ty ruce pryč? Ale co pak, mladý pane? Co vám záleží na jedné husičce? Vy si teď jistě najdete nějakou pěknou panenku za nevěstu. A při svatební hostině sníte celý tucet takovýhle husiček. Do zlativa vypečený. Tohle je moje nevěsta. A žádná jiná. No to je snad zázrak. Před chvilkou to byla obyčejná posvícenská husa. No, no moc pěkná husa. Teď je z ní děvče jako lusk. No, co koukáte? Že se z hezké holky vyklube obyčejná husa? To můžete vidět každou chvíli. Tak co se tak divíte, když se jednou z obyčejné husy vyklube pěkná panenka? A ona je opravdu moc pěkná. Blondětý ty já mám nejradši. Kdybych si směla vybrat, sežrala bych radši tu husu. To se nám to ale pěkně vyprázdnilo. Neboj se, Emilka ti nic neudělá. S tebe už se nebojím ničeho na světě, Jakub. Poslouchala. To jsem ale pro vašeho synka našla pěknou nevěstu, co?
No což pak, to pěkná je. Aha. Jako obrázek. Ale hlavně, že se mají rádi. Rádi, rádi. Lásky se jeden nenají. Kde by tak byly lívance? Nebo chlupatý knedlíky? Nebo koprovka? Tak víte co? Já vám teď navařím knedlíky, chlupatý, lívance, koprovku, no zkrátka všechno, co si budete přát. Tak jdeme. Nejlepší je stejně zrzavá princezna. Ale kde dneska najdeš princeznu? Tak dneska má být konečně jmenován nový ředitel. U mě v pořadí už pátý. Do pětice toho nejlepšího. Nebo jak se to říká. Je, já mám dneska narozeniny. Hrdek už zase. No co, narozeniny se utají, k večeři si dám místo hermelínu moravské uzené a je to za mnou. Tak všechno nejlepší, Dagmaro. Dobré. Jadro! Je, já jsem se okašla. Teda to nemůžeš aspoň zakašlat? No já jsem kašlala až papíry plítali komínem. My už si tykáme, jo? Tak. Aha, no ale to bylo tím leknutím, moc ráda. Děkuju, no. Co tady? No, já jsem našla jeho dopis na rozloučenou, tady pod složkou. No tak to snad píšou spíš sebevrazy, ne? Ale ne, milí sebevrazy nepíšou. Milý kolektíve, a nepřejou mu mnoho dalších úspěchů v práci, že? A dál? No, bylo mi s vámi tady moc hezky a budu na vás na dalším pracovišti s láskou vzpomínat. No jo, no. Takže my oslavíme novýho ředitele. No, měsíc bude rajtovat na docházce, všechno tady bude lítat, všichni budou pracovně ustaraní. Pak to zase poleví a bude to všechno jako za tajterlíka. A bude to, že... Dobré jitro. Dobré ráno. Soudruhu, ředitel. Dobré. Ještě není rozhodno. No. A už se tady nejmí 12 minut pracuje, jestli vám to děvčata nevadí. No. Vedle to vypadá jako v čekárně u doktora, když jsou chřipky, že? Pardon. Ale ne.
Milá Dagmar. Ano. Ještě není jmenovaný, ostatně to už pobuzím, tak to schovejte. Ale počkejte. Milá Dagmar. Naše odborová organizace má ve své práci občasné výpadky, ale vaše narozeniny jí neunikly. Bohužel. Mužstvo se nechává ptát, kdyby se mohlo přijít s vámi kolektivně radovat. No já po nevím. Po pracovní době. Řekněme ve tři, jenom vedoucí pracovní čet. Všechno nejlepší, paní Dagmar? Já vím, ale ne zas moc. Všechno nejlepší. Děkuji. Ty pojď na chvíli ke mně. Já? Ano. No. A je po legraci. Až ve tři, pane Petra. To bude beze mě. Já do dneška nepiju, nekouřím. A na to třetí musí být dva, takže... Tak všechno nejlepší, milá paní Dagmarko. Děkuji. Hodně. Člověk neví, jestli ho má chválit, nebo jestli ho má litovat, co? Tebe se na mě neptali? Kdo? Oni? Ne. To je zajímavé. A mě se na tebe ptali. Tomu nerozumím. Když já budu ředitelem, jestli ty bys zastal moji funkci. Ale. A zastal bych? Postavil jsem se za tebe. A když se zeptají tebe na mě? Jo. Taky se postavím. A proč? Protože když se za tebe postavím a ty budeš ředitelem, neboť tomu rozumíš, objevíš v mé práci určité nedostatky. Ale protože jsem se za tebe postavil, tak mi je odpustíš. Víš co, zapomeneme, co jsme mluvili. Ba ne. Já se za tebe postavím. Co se v tom tak nemráte? Dneska mě opustilo mládí, Marcelko. Hele, a kam se vám podělo? Tak dál. Našlo si jinýho hezkýho chlapa. A jak jste došel k tak zajímavému poznatku? V poslední době zjišťuji, že mě lidi berou vážně. Ať řeknu jakoukoliv blbost. No, tak schválně, řekněte nějakou. Mám vás rád, Marcelko. No, Jeníku, to jste mi rozespal. Vážně vás mám rád. Tak v tom případě snězte ještě kousíček tlustého. Protože jestli to se mnou myslíte vážně, tak musíte mít nervy obalený tukem, jako hroch. Hele, původně jsem to napsal pro naši babičku. Trošku jsem to předělal, ale je to bezvadný, teda bezvadný. Milá Dagmar, ale je ta běží vážně. Babičo, nech si to až nahoru jako premiéru. A neříkej, prosím tě, že jsi to psal původně pro babičku. To málo která ženská ráda slyší. Ale je to bezvadný, teda bezvadný. Přesně, Marce. Hele, ale ta běží vážení. Už nám není na ženění. Už nám není na vdávání. To je dobrý tohle. Ale je nám na líbání. No, tahle ta už zvadla. No, tak to by mě zajímalo, jestli je přesný. Ten doktor se mi pořád někde mešká s pacientkama. Já mám ráda přesný mužský a když se ještě zašívají podložky, tak to je úplně výborný. Tak 3, 2, 1. Nic. Tak vám je vedu, Dagmar. Pojďte, chlapi. Jsou celý rozechvělí. Dobrý den. Dobrý den, děkuji. Milá Dagmar. Děkuji. Jste nám... Okem, hlavou, duší, květiny a básník nechť mluví za nás. Spust, Pepo. Ale ta běží, vážení. Už nám není nalíbání. Tak pánové, pánové, mluvit se bude vedle. Vedle je území nikoho, tak prosím, račte. No, to je jak za stydlá rýma, ne? A co žije vedle? Území? Ne, území. Jo. Víte, Jeníku, že jste přesně na vteřinu? Vy?
Já jsem totiž poslouchal za dveřma, víte? Ale ta běží, vážení. Už nám není na ženění, už nám není na vdávání, ale je nám na líbání. Líbáme tě na líčko, naše milá Dagmaro. Bravo, bravo. Dagmarko, a tady za nás za všechny. Není to sice pravý, ale vypadá to daleko líp. Je to krásný. Nebo dědečko? Ne, ten měl vždycky všechno pravý. Žena, která se zdobí, zdobí se vždycky kvůli nám. A tady ještě abonentní vstupenka na koncerty České filharmonie. Tak to teda děkuju. Pane Balšánek, přivezli ty nový modrý hajzly. Podívej, Františku, když je výjimečná situace, jako dneska, když jsou zde dámy, jako dneska, tak se říká modré sociální zařízení. Jasný? Jasný. No. Už přivezli to nové modré sociální zařízení. No! Tak to jsem rád. Tak teď běž a složte ty hajzly na šestku. No? Všechno nejlepší. Oficiality máme za sebou. Takže ještě jednou všechno nejlepší, paní Dagmar. A kdo je tady teďka tajtrdlik? Dobře. Kdyby to měl vyjádřit co nejstručněji, tak momentálně prožíváme jakési bezvládí, že? Ano. Tak já to pro dnešek vemu. Takže, první bod jednání. Veltlínský nebo Lipka? To jako já? No. Lipka. Dáme si Lipku, stejně nic jiného nemáme. A to se opravdu Kobr dal na lepší cestu dobrovolně. Ano. Dobrovolně jsme mu domluvili, no. Ono se mu to pití vymknulo. On pil amatérsky všecko, co mu partaje nalili, a potom si to nosil v bandasce do práce. Prostě, nešlo, no. Prostě tak dlouho se chodí se čbánem, až se dno utrhne, no. Ucho! Jaký ucho? No až se ucho utrhne, napadá. A není to jedno. To je jedno. Je to prostě s tím přestal, no. No tak a my začneme. Ano. Na zdraví. Na zdraví. Tady jste, Porto, moje zlatá. Takže... Šavle hore! Yeah. Šavle hore! Tak končíme, no, tak končíme. No, končíme, počkej. Tak s Kobrem nám to zase trošku nevyšlo, no, ale hezký je, že se na správnou cestu dává každý den, vej. No, bylo to krátké, bylo toho dost. Pojď, Kobre, hele, dostaneš antabu a přeji trošku, pojď. Nechme, nechme, já mám dobrou veselou vládu, nechme. Počkej, nechme mě, nebo budu lítostivou. Co pak, prosím tě, co pak s tebou můžem soutěžit o titul brigády? S tebou? Hele, ale s tebou můžeme odevřít, ty vole, velkosběrnu prázdnej flašek. Pusu. Jakou pusu? Já jí nedal pusu. Ale víš co, pusu, počkej, hele, tak dej pusu mě a já jí předám, jo. Ale už jsi žádnej kluk. Ty nenecháš kamaráda. Ne, počkej, počkej, musíš slibit, že už toho necháš. To je nápad. Kud si jdou na tohle přišel? Já se dám na správnou cestu. Ale pojď se, Kobr, pojď se! Proč vlastně lidé pijí? Aby se zblížili, než se pohádají. OPBH. Ne, bohužel oba již odešli. Ano, zítra. Naschledanou. Národní výbor. Předseda. No, to by mě zajímalo. Který pak z nich to asi bude? Pecháček nebo Vidra? Jen tak, Marcelko, teď už je to dávno rozhodnutý. Tohle jsou jenom takový manévry, aby to vypadalo, jako že se rozhodujou. Ano. Je jasný. Pecháček. Já mám vzít náměstka. Ale... Uh-huh. Vemete to? Až po manévrech. V některých věcech se rozhodují pomaleji, v jiných rychle. Já bych to vzala do lednice. Moment. Jo, prosím. Jak jste to říkala? Tlusté, že? Takže? Hroch je připraven. Kdybyste věděl, do čeho lezete. Dojdejte. O čem? O sobě. No tak, o babičce a o dědečkovi. Beru. Teď budeme za chvíli stejně jedna rodina, ne? No, nepovídejte. No tak, kdykoliv někdo před mojí babičkou Veronikou řekl slůvko sakra, moje babička na týden ulehnula. Ale kam? Do postele. A dědeček Arnošt dokonce zakázal
tatínkovi, aby mě zasvětil do života i tak tradičním způsobem, jako je příběh o včeličce a květině. Marcelko, povídej na hlas. Teď to začíná být zajímavý. Já poslouchám vedle. A já tady. Pokračujte. Čane, co se děje? Odvezte mě na záchytku, prosím. To bychom museli večer odvést půl Prahy. No, já chci. Dejte si kafe a pozdravujte paní. Hospodo, jednu Coca-Colu, ale do špinavé sklenice. A 21, 26, 7 rumů do čistej. A pivo, ne? Jedný rum. Až pivo. Osud si staříky povolal, ale já jsem ještě dlouho slyšela od rodičů Káravou větu, kdyby tě tak viděli babička s dědečkem. Mm-hmm. Až jednou hledala jsem něco na půdě, bylo to zrovna o Velikonocích, a našla jsem v krabici od doutníků s nápisem štítek Alpská flóra, tak tam měl dědeček schovanou sbírku velmi odvážných daguerotypií. A v jiné škatuli s nápisem citáty vlastenecké, tam měl schovaný účty, svinárek a dospořek. Ne. No, a nežilo se tenkrát takhle v synu, jak se dneska traduje. Marcelko, moc hezky se to poslouchá, ale já už budu muset. Naschle. No. No. Na babičku Veroniku jsem samozřejmě taky něco našla. V zadní dvojité stěně prádelníku, vonilo to tam ještě levandulí, bylo ukryto přesně 5 kilo 20 deka milostných dopisů. Z toho jenom 2 podepsány milujícím Arnoštem. Tak jsem to na půdě všechno uklidila, uzamknula jsem jí, sedla jsem si do křesla v parádním pokoji a v mém nitru se vzedmula vlna sympatí k památce babičky Veroniky a dědečka Arnošta. Dokud byli svatí, pravda, uctívala jsem je, no ale teď jsem je přímo milovala. Já už je miluju taky, protože je to krásné, opravdu krásné. Tak jsem si řekla, že budu po nich. Ovšem, bez té glorioli. Brát život tak, jak je? Přesně tak. Souhlasím. Tak co ten váš doktor? Slyšel jsem, že láska vám už nepřeje. Jeho žena nám už nepřeje. A zítra máte čas? A zítra se zase rozcházíme. Takže v neděli jste volná. Tak v neděli u baráku. Odpoledne, ano. Výborně. Půjdeme do zoo. Souhlasím. Ještě přinesu něco pitného. Vzpomněla jsem si, jak jsem byla taky mladá. Prostě na ten pocit, který se už nikdy nevrátí. Ale zítra bude zase líp. Maro, ty jsi přece přežila tolik ředitelů, co? Kdyby aspoň zavolal. Že si vzpomněl.
aspoň slovíčko. Nebo kdyby si přišel aspoň půjčit. Klid, klid, hned tady budou. No přece by ses nepral, co? Omezíš mi osobní svobodu. Staneš do držky, prosím tě, nebo já tě přikurtuju. A... No to je dost, že už letá. Normálně, 8 rumů. No, 8 rumů normálně nepiju. Jo, když jsem nad samranej. Tak, jdeme. Jediný pohled na vás je mi za to čekání neúměrnou odměnou. To jste si teď právě vymyslel, nebo jste včera doma na tom pracoval? Celý včerejšek jsem se s tím trápil. Vy se mi začínáte líbit. Ano. A to ještě nevíte, jak nám to dohromady sluší. Měli by nám v podniku přidat. Jen to řekněte. Myslím, za reprezentaci. Maria, dneska tu sedí.